Už nahrávám, dělejte. Dana! Vypadně to! Co to zní? Vypadně to! Ne! Ne! Vypadně to, já mám podstříkat! Já mám podstříkat! Vypadni! Tak vypadni! Dělej! Dělej! Já mám podstříkat! Nezejte! Prevrátit se, jak si prostíká. To je uchyl. Dělej, pojďám. Nezejte! Jo, jo, sorry. Ráďo! Jdem si lehnout. Já vás mlátím. Vypadně to! Ty bude rozmazaná ve očích. No ty se to taky uchýlá. Ukáž ti to utřu. Ne. Mazejte! Dělejte! Vypadni! Takže mu záda.